Dámy a pánové, mě moc těší, že tady můžu dneska s vámi být. Já se jmenuji Sara Polak, jsem obrovský nadšenec do historie. Víceméně jako po večerech si čtu Wikipedii úplně jako obsesivně, takže se mnou vždycky velká legrace jako v hospodě a tedy. Dneska ale budu mluvit vlastně o tom propojení archeologie a umělé inteligence. Ani ne tak, jak se umělá inteligence dá v archeologii využít, i když těch využití je mnoho, jako například analýza satelitních snímků, aby se hledaly například pyramidy v poušti, ale chci spíš mluvit o historických technologiích a o tom, co to vlastně může přinést i v rámci vlastně vyučování nebo vlastně přístupu jako k pedagogické praxi, protože vždycky ty učitele, co na mě měli největší dopad, tak byli lidi, kteří milovali svoji práci a zároveň kteří pojímali velmi multioborově. Takže já nechci tady dneska vykládat jako o historii, nechci tady vykládat jenom o umělé inteligenci, ale chci jako vlastně popovídat o tom velmi vzrušujícím propojení tady těch dvou světů, které vypadají možná neslučitelně, ale naopak jako je v nich velká krása. Takže proto se to jmenuje příznačně Od pyramid po roboty. Jenom abyste věděli, čím vás dneska provedu, mám pouhých 60 slajdů a mám na to 30 minut a to je v pohodě, to spolu to zvládneme nějakým způsobem. Chci vám vlastně popovídat o tom, proč dělám to, co dělám. Já jsem dlouho dělala ve startupech v Londýně, v Americe. Teďka jsem vlastně založila výzkumnou skupinu na ČVUT, která se jmenuje Chaos, jak už jsem říkala, a věnujeme se vlastně simulování civilizací a komplexních společenských systémů. Víceméně chceme přijít na to, proč se lidi chovají tak, jak se chovají a proč vytvářejí ty společenství, které vytvářejí, které už tisíce let vlastně mají velmi podobné struktury. Takže tady to vlastně chceme nějak docílit. Chceme to docílit tím, že stavíme Platónovu polis vlastně ve virtuální realitě, takže pro nadšence Platóna on napsal ústavu, myslím, že to bylo 376 před naším letopočtem, kde víceméně jsou tři hlavní kasty, máte filozofy, máte dělníky a máte ty obránce vlastně toho státu nebo té ideální utopické polis. A vlastně Platón mluví o tom, jak se ta polis vlastně vyvíjí, jak se vyvíjí tato utopie. Je to trošku nebezpečné v tom, že Platón si tam trošku zahrává s eugenikou, protože vlastně říká, no jo, filozofové jsou samozřejmě nejchytřejší, tak Platón, že jo, takže si trošku jako syslí ten svůj píseček jako pro sebe, ale zároveň říká, že vlastně v tom případě ty filozofové mají oprávnění na to například říkat těm pracujícím, kdo se má oženit s kým a jaké mají jako vlastně vytvářet děti za jakých podmínek, aby vlastně ty děti potom, ty následné generace byly optimální pracovníci pro tu polis. Takže je to jako docela jako velmi zajímavé, ale nicméně my vlastně tuto utopii chceme přetvořit ve virtuální realitě a využívat to jako takový etický, morální trenažer, dávat lidi do různých jakoby složitých situací, například když 8 hodin někde okopáváte tuříny, pak přijde filozof, řekne, že chce navýšit daně, co vy uděláte, jestli si založíte novou polis, nebo jestli mu je teda poslušně zaplatíte, budete dál okopávat tuříny nebo ne. Ale to je jen tak na úvod. Vlastně, o čem se chci bavit dneska, tak je nějaký průvod historickými technologiemi, jaký dopad mají technologie na vývoj civilizace. Potom vám řeknu něco o trochu o umělé inteligenci, chci jako primárně demystifikovat, protože umělá inteligence má to neštěstí, že si o ní všichni myslí, že má vědomí nebo že nás jakýmsi způsobem převyšuje, ale převyšuje nás zhruba tak jako excelovské tabulky. Umělá inteligence není nic jiného než glorifikovaná statistika. A kdokoliv vám říká něco jiného, tak se snaží na tom akorát prostě vydělat. Takže tady to vám jenom chci říct jako na úvod. Zároveň vám chci ukázat i projekty, na kterých jsem pracovala, ne protože bych byla nějaký samožer, co vám tady chce vyprávět svoje CVčko, ale spíš proto, že často děti, když se něco učí, tak jako neví třeba, jak to použít jako v reálu. Pak se dostanou do té reálné životní situace, zjistí, že je všechno úplně jinak. Často se nám to stává i třeba na ČVUT, že vyjdou celý nadšení studenti s tím diplomem s umělou inteligencí a potom se hrozně diví, že první 2 roky nebo 3 roky nebo 4 roky v práci manuálně anotují data a nevědí, proč se to děje. Takže vám chci jenom ukázat i nějaké příběhy z praxe, jak jsem občas i trošku narazila. No a ve finále vám chci trošku ukázat, jak se vlastně vyvíjí civilizace pomocí technologií. A já myslím, že tento velmi krátký úvod, no už jsme na slide 2, takže by to mělo odcípat docela rychle. Tak, historické technologie. O technologiích si lidi myslí, že je to otázka prostě, já nevím, posledních 20 let, víceméně, že to jako koreluje s dobou digitalizace. Ale lidstvo tak technologie využívá už stovky tisíc let. Vlastně první pazurky nebo první takové jako pokusy o využívání například kamenů pro to, aby se rozbily kosti zvířat, tak už jsou
skoro 3 miliony let staré, když archeologové se o tom samozřejmě přou, protože archeologové se potřebují přijít naprosto o všem. Ale když se podíváme do doby třeba srchního paleolitu, tak vidíme najednou archeologickou explozi. Máme tam i předměty, které ukazují symbolické chování, takže například flétny, drtil se už i okr, aby se třeba malovalo na zdi a tedy. Takže vlastně ty technologie se využívají velmi pregnantně poslední, dejme tomu 70 tisíc let. Takže je to něco, co nás epigeneticky, co nás kulturně doprovází a ty technologie potom mají přímý vlastně dopad na to, jak se vyvíjí naše civilizace, jak se vyvíjí vlastně naše sociální struktura. Dám vám příklad oheň. Dobře, oheň není nic tak moc sexy, třeba oproti, dejme tomu, robotovi, ale vemte si, když jste pračlověk, sedíte v jeskyni, to vždycky říkal můj profesor archeologie, on říkal, jako musíte se vcítit do těch lidí. Oni tam jako prostě seděli v jeskyni, šli dobře třeba lovit mamuta, ale oni ho nechodili lovit každý den od 9 do 5. Oni prostě jednou za týden, jednou za 2 týdny ulovili mamuta a zbytek dne prostě seděli v jeskyni. Ono to nebylo tak jako zase jako extra vzrušující, ty lidi se často jako nudili. Takže dobře, co uděláte? Máte teda toho mamuta, máte nasbírané nějaký traviny a teda a sedíte v jeskyni. No a pak teda padne, prostě setmí se venku, tak co děláte? No tak jdete spát. Když máte oheň, tak nemusíte jít spát, můžete si vyprávět příběhy, můžete spalit někoho z vedlejší jeskyně, to už je potom samozřejmě na vás, ale ten oheň potom měl i třeba dopad na sociální strukturu, na to, že si lidi třeba zpívali okolo ohně. A vlastně najednou vidíte, že to, že si osvojíte nějakou technologii, má obrovský dopad na to, jak vlastně trávíte ten čas, jak prožíváte ten život. Když se podíváme na to, jakou roli hraje automatizace nebo digitalizace, tak vlastně má to primární dopad na to, jak strukturujeme náš čas. Takže rozhodně to není poprvé tím, že najednou můžeme třeba jet někam Uberem, nebo že si můžeme objednat jídlo, nebo že si můžeme objednat rohlík, nákup, což nám vlastně obrovsky šetří čas. Není to poprvé v historii, co se tady to děje. Je důležité tady ty vlastně věci si porovnávat, aby jsme si nemysleli, že to, že najednou technologie mají dopad na náš čas a na náš život, je otázka posledních 15 let, protože to rozhodně není. Starý dobrý tiskařský list, opět máme tam obrovský sociální dopad, když najednou nemusíte ty knihy vypisovat jako mnich a strávit na tom prostě 20 let svého života, tak najednou máte samozřejmě demokratizaci informací, ty informace se rozšíří mezi širší sociální skupinu a potom to má i návazné dopady typu občanské války, typu toho, že se lidi najednou ptají, proč je teda v Bibli napsáno, co je tam napsáno, protože vy už nechodíte jenom poslouchat toho pastora, který na vás mluví latinsky jednou za týden, a najednou máte tu Bibli u sebe v šuflíku a můžete se k ní kdykoliv vrátit a kdykoliv tomu pastorovi třeba položit nějaké otázky. Takže je to zajímavé, že vlastně opět ta technologie má dopad na sociální strukturu. Peníze. Zeptám se, kdo z vás používá kryptoměny? Dobře, děkuji. Kryptoměny jsou samozřejmě velký buzzword, opět se na tom spousta lidí snaží vydělat velké peníze a bohužel v mnoha situacích je to šmelina, ale když se podíváme na princip kryptoměn, tak je to vlastně obrovský vývoj toho, jak se vyvíjí právě třeba princip reciprocity, princip toho, jak si lidi vyměňují nějakou hodnotu. Peníze, když se podíváme například na dobu východoindické obchodní společnosti, tak byl víceméně způsob, jak částečně uniknout pirátům, protože vy, když převážíte skořici nebo, já nevím, zlato nebo velmi cenný náklad, tak najednou, když to vlastně jste schopni abstrahovat do nějaké symbolické položky, jako je prostě kus papíru, tak najednou se vám s tím obchoduje mnohem jednodušeji. Zároveň se dají krásně překlenout kulturní rozdíly, protože například Čína používala stříbrný standard, Evropa používala zlatý standard, takže potom vlastně ty peníze mohou i tady ty kulturní rozdíly vlastně té výměny překlenout. Takže opět je to způsob, jak vlastně využít technologii, i když samozřejmě peníze nejsou přímočará digitální technologie, ale jak využít technologii k tomu, aby jsme byli schopni navazovat vztahy, například facilitovat výměnu a tedy. Parní stroj, jak z Marečku podejte mi pero, ale parní stroj, tam jsou velmi zajímavé ty paterny, já jsem velký nadšenec do steampunku a do Jules Verne, takže století páry opravdu miluju. Ale u parního stroje je právě zajímavé, když se podíváme například na rozvoj Londýna a různých tady těch urbanistických center, tak je tam několik vlastně sociálních dopadů, které se děly paralelně. Nechci vám tady zase dávat nějakou jako lekci z historie, mě to jenom fascinuje, že vlastně když poprvé přišli do jako parní stroje, začaly se nějak jako pevně využívat, tak jedna z věcí, která se zároveň stala, byla ta, že lidi na ně začali chodit s kladivama, protože se báli, že jim seberou práci. Velmi obdobné věci vidíme například v průmyslu 4.0, když tam zavádíme automatizaci.
Já jsem v průmyslu 4.0 nějakou dobu pracovala a třeba běžně se nám stávalo, že lidi vlastně páchali sabotáže na datech. Že my jsme třeba potřebovali vlastně říct, jestli nějaká částečka, jako jestli je dobře vyrobená nebo špatně vyrobená, a ty lidi vlastně cíleně nám dávali třeba obrácené tagy na ta data. Tak já jsem to krásně vyskloňoval, ale rozumíte mi. Ten problém byl v tom, že já se jim vůbec nedivím, protože vy, když vlastně nerozumíte principu umělé inteligence, nechápete, že je to jenom glorifikovaná statistika, která vás nemůže přímo nahradit, tak vlastně se bojíte o svoji práci. Najednou ta svítící krabička, kterou jsme přišroubovali vlastně na stěnu, tak už není jenom prostě nějaký technologický pokrok, ale je to pro vás sociální hrozba. Takže vidíme opět tady ty paterny a teďka v posledních 200 letech se to opravdu zrychlilo, na rozdíl před 70 000 lety, kdy jsme měli pouhý prostě oheň a nějaké flétny, že vlastně lidi často reagují na ty technologie velmi negativním způsobem. A jeden z mých cílů je vlastně lidem tady to vysvětlit, říct jim, že se nemají čeho bát a že naopak je vlastně nejlepší symbioza s těmi technologiemi, aby jsme se mohli jako civilizace nejefektivněji posunout dopředu. Neděláme úplně jako velké potěšení vám ukazovat slona na improvizovaném elektrickém křesle, ale je to jenom vlastně další důkaz historie toho, že technologie jsou často obrovským způsobem politizované. Když se podíváme na proudové války mezi Edisonem a Teslou, tak máme stejnosměrný versus střídavý proud, jak je to v Cermanovi elektrický valčík. Ale vlastně vůbec aplikace nebo elektrifikace společnosti tak byla politické téma. Ani to nebylo tak téma pro fyziky, bylo to opravdu spíš téma pro politiky. A tenkrát vlastně probíhalo spoustu velmi negativních PR kampaní k tomu, aby se vlastně upřednostnil určitý druh proudu před tím druhým. Edison tak byl teda to expert, bohužel historie tak je jedna velká PR kampaň, takže Edison z ní na nějakou dobu z té PR kampaně vyšel jako vynálezce žárovky a prostě otec elektřiny, i když spoustu nápadů spíš ukradl, než by jako reálně vymyslel. Ale děly se i taková zvěrstva, že například si tenkrát najmul, on si říkal křižák elektřiny, byl to takový jako velmi zarytý bojovník za Edisonův proud. Ukradli tenkrát Westinghouseův generátor. Westinghouse byl shodou okolností člověk, který byl hlavní konkurent Edisona a člověk, který podporoval Teslu. Ukradli ten generátor, aby vlastně tím proudem teslovým, tím střídavým proudem, podpořili první smrt na elektrickém křesle. Byl to obrovský teatr, propírala to různá média a vlastně cílem Edisona bylo naprosto Teslu a Westinghouse znemožnit, aby jejich elektrický proud vlastně nikdy jako nebyl škálován ve společnosti. Když se mu tady to nepovedlo, tak potom začal dělat věci typu, že právě bral zvířata například z cirkusů, z útulků, koně, které už třeba nemohli běhat, a normálně vybíral jako za to vstupný a nechali takhle smažit na ulici, aby ukázal lidem, jak je hrozně nebezpečný Teslův proud. To se mu nepodařilo, Tesla potom vyhrál s Westinghousem několik výběrových řízení, například na generátor pod Niagarskými vodopády, ale to zbytek už je historie, ale jenom vám chci ukázat, že i taková s prohnutím blbost, jako je elektřina, kde tady máme prostě kolem nás desítky zásuvek, všechno nám tady krásně svítí a nepřemýšlíme o tom, tak ještě v 80. letech 19. století byla jedna z největších politických PR-ových mašinérií na světě. Takže jenom důležité vlastně přemýšlet o tom, když učíme děti o umělé inteligenci nebo o digitalizaci, tak je učit umět se v tom světě trošku rozkoukat, nevěřit každému blábolu, který je v médiích, a aby si prostě uměli jako kriticky nějak vytvořit ten vztah vůči těm technologiím a vnímat, že tam, kde jsou technologie, tak jsou často i peníze a tam jsou často i velmi nepovedené PR kampaně, které dokážou vlastně tu společnost vystrašit, protože na strachu se samozřejmě výborně vydělává. Tak takovéhle plakáty se například dělali. Podívejte se, všichni pláčou, matka mrtvá, dítě sirotek, kůň mrtvý, tady ten člověk mrtvý, ten člověk utíká, taky brzo bude mrtvý. Takže vidíte, jak se často dělali i takové velmi vtipné, co nám teďka přijde legrační, takovéhle plakáty, ale přijde mi to velmi podobné, jako když prostě Hollywood vydá film o Terminátorovi. No. Další věc, která mě trošku občas děsí, tak je takový ten futurismus. Když třeba přijdu do nějakého rozhovoru a jedna z prvních otázek vždycky, nejdřív jak se dostala z archeologie k technologiím, to chápu, to je možná taková trošku schizofrenní volba, ale ta druhá je, jak bude vypadat svět za 20 let, za 30 let. Kdybych to věděla, tak už mám na svém účtě jako asi několik Nobelových cen, ale mně tady to přijde vždycky strašně nebezpečný, protože my jako lidi tak se máme tendenci dívat dopředu, nikdy nám nestačí vlastně to, co už máme.
Ale tady v té fantasmagorii tak často vymýšlíme věci, které vlastně vůbec nedávají smysl a bojíme se umělých strašáků. A jeden z těch takových hezkých příkladů, který ráda používám jako přirovnání, tak je z roku 1900, když bylo pařížské expo a místní umělci tak dostali vlastně za úkol vyobrazit, jak bude svět vypadat v roce 2000. Bohužel po ponorkové autobusy tažené pletváky tak nemáme, ale je to jenom z dalších příkladů toho, jak lidstvo se často umí opravdu vybájet nesmysly. Takže když teďka třeba čtete takové ty hrůzné články o tom, jak umělá inteligence nás všechny zabije, všichni budeme žít jak v románu 1984 a jsou to takové všechny jako velmi tragické konce to všechno má, tak opět jako počítat s tím, že prostě lidi tady to dělají rádi, lidi si velmi rádi vymýšlejí, lidi se velmi rádi bojí, ale bohužel to potom často překryje takovou pokrývkou hororu tu realitu, která je pod tím, což, jak jsem říkala, je opravdu většinou statistika. A často to i vlastně zamezí k tomu, aby se umělá inteligence využívala v odvětvích, kde je nejvíc potřeba. Za mě tyto dvě odvětví tak je zdravotnictví a právě školství. Zdravotnictví to je úplně jako kapitola sama pro sebe. Já potom ještě o tom trošku pohovořím, ale například využívat strojové učení k tomu, aby se dala dělat personalizovaná léčba, aby každý prostě měl víceméně sobě zdravotnictví šité na míru. To je jednoduchá statistika, ty systémy my už teďka máme. Ale kdybyste viděli tu byrokracii, které my se často dostaneme, kde jedna nemocnice používá 10 různých softwarových systémů a už jenom centralizace dat je jako nemožný úkol, tak potom ta umělá inteligence bohužel v tomhle kontextu je často utopie. Ale bohužel ten strach z té umělé inteligence často nám brání vlastně využít tu umělou inteligenci v odvětvích, které ji právě nejvíce potřebují, ale k tomu se ještě dostanu. Zrod umělé inteligence, no, aby jsme tady to trošku poodkryli, když už o tom tolik mluvím, tak poslední dva roky tak já se víceméně věnuju jenom popularizace umělé inteligence. Jestli můžu doporučit někoho, na koho se podívat tady z toho odvětví, tak je to Tomáš Mikulov, nevím, jestli ho někdo z vás zná. Je to výborný řízek, je skvělý kamarád a zároveň je to víceméně otec, jako rozchvíl neuronové sítě, což je vlastně způsob, jedna z metod v rámci umělé inteligence. Byl víceméně u zrodu toho, aby Google Translate fungoval tak, jak má. Je to jeden z největších expertů na umělou inteligenci na světě. Ale on je právě taky velký skeptik na umělou inteligenci, i když samozřejmě miluje a sám ji dělá, takže pokud se ještě chcete něco o tom více dozvědět, tak určitě si ho poslechněte. Nicméně umělá inteligence, já jsem takhle jednou jela právě Uberem, a protože že v Praze tak jezdím jenom Uberem. A teďka jedu a já jsem taková, jako, že vždycky dám těch 5 hvězdiček, hlavně když na mě nikdo nemluví, protože sice vypadám jako hrozný extrovert, ale potřebuji si sedět vzadu a číst si tu svoji Wikipedii. No ale pán byl hovornej a tak já říkám, a tak nebudu za blbce, budu si s ním povídat. A on říká, co děláte, mladá paní? Říkám, mladá, nevím, ale děkuju, ale každopádně vedu se umělé inteligenci. A teďka on opravdu se otočil dozadu, říká, umělá inteligence, ježišmarja, jak to můžete dělat, teď je to hrozný, teď nás to prostě tady všechny zničí, teď Čína to používá, jo? Je to největší humus. A teďka najednou vy zjistíte, jak mu vysvětlíte to, že Uber funguje na základě umělé inteligence. Ten člověk mi vlastně říká, ale já se mu vůbec nedivím a už vůbec se mu jako nesměju, protože bohužel škola ho nepřipravila na to, že budou nové technologie, ve kterých on se bude muset jako umět orientovat. Takže jsem mu vysvětlila jako velmi polopatě, že aplikace Uberu tak používá strojové učení, aby doporučovala nejkratší cestu, aby doporučovala třeba optimální zákazníky, aby ty zákazníky férově přerozdělovala mezi řidiče a td. A trvalo mi to, dejme tomu 15 minut po zbytek té cesty a on to nakonec pochopil a říkal, že to je super, takže já vlastně mám díky umělé inteligenci práci. Říkám, no, jako jo, ale vlastně začal tu konverzaci s tím, že vlastně ta umělá inteligence mu tu práci sebere. A já neříkám, chraň Bůh, jako, že bych byla nějaký Gandhi umělé inteligence, že chodím a rozšiřuji jako dobré slovo, to vůbec ne. Ale často jako stačí opravdu málo, aby ten člověk jako tomu porozuměl, odstranil si tu psychologickou bariéru toho, že třeba už jako na to nemá právo, jako se to vůbec učit, to už je ta nová doba, nebo neučil jsem se to ve škole, tak k čemu mi to je. A vlastně jako vysvětlení tady toho základního principu minimálně jemu vysvětlilo, jak vůbec funguje ta aplikace, která mu vlastně zajišťuje živobytí. Takže bohužel, ale Hollywood tady tomu úplně jako nepřispívá, když se podíváte na média typu Black Mirror nebo Terminator zase se Skynetem a podobné věci, tak je to spíš jako smutné, že tam jsou prostě věci, které jsou technologicky naprosto nereálné. Je to něco,
vlastně používá to podobnou logiku, jako bychom řekli, no jo, no tak ve Švýcarsku v CERNu tak vymysleli Higgsův bozon, nebo objevili Higgsův bozon, takže už jsme skoro tam, aby jsme mohli cestovat časem. To je asi podobná jako logická přesmyčka, jako říct, no už máme takovou statistiku, která nám rychleji spočítá data, tím pádem už máme prostě umělou inteligenci, která nás ovládne. To jsou takový podobný trošku jako zkratkovitý úvahy, které právě úplně nepomáhají umělou inteligenci zavést nějak plošně ve společnosti. Sice to má příšernou kvalitu, tady ten obrázek, ale Cimmermana jsem tam musela nějak propasovat. Naprostý základ vlastně umělé inteligence, kterou vidíme kolem nás, už jsem zmiňovala, tak je strojové učení. Strojové učení tak zní jako víceméně jako, že se ten stroj učí jako člověk, tak to úplně nefunguje. Stroj víceméně se učí tak, že vy mu ukážete, dejme tomu, chcete, aby rozeznal jednotlivé postavy čtyřlístků od sebe. Jenže on neví, co je čtyřlístek, nemá vůbec kontext, neví, co je myšpulík, neví, co je fifinka, takže vy mu potřebujete ukázat obrázky, 1000 obrázků myšpulín a říct mu, tohle to je myšpulín. Ukázat mu 1000 obrázků fifinky a říct, tohle to je fifinka. A on potom bude schopný s nějakou pravděpodobností, třeba tím, že se podívá na pixely a na vlastně barvu třeba těch pixelů, takže to, že fifinka nenosí červené oblečení, tak znamená, že když mu ukážete myšpulína, že to asi nemůže být fifinka, ale může to být pindě, protože pindě taky nosí červené kalhotky. Takže v tom případě on se musí potom rozhodnout na bázi jiných faktorů, například jestli má vysoké uši, nebo jestli má hnědé chlupy a tak. Takže takhle vlastně funguje velmi zjednodušeně strojové učení. Tím, že vy ukážete obrovskou spoustu dat tomu algoritmu a on se potom na bázi těch dat jakoby učí dál. Takže strojové učení je to, co vidíme kolem nás. Ještě nám ukážu nějaké konkrétní příklady. Jenom aby jsme ale jako chápali ten kontext umělé inteligence. Zase můžeme si říct, že je to něco, co tu existuje posledních 20 let. A v jistém smyslu ano, ale například pokud máte rádi řecké báje a pověsti, tak jako já, tak tady to je první automaton Talos, kterého si vytvořil ukoval Hephaistos, protože víceméně byl lemralína, nechtělo se mu nosit si rudu nahoru na Olymp, takže víceméně si ukoval automatony, tak je to popsáno i v těch bájích, aby mu tu rudu nosili za něj. A tady konkrétně Talos tak byl zabit Médeou, která doprovázela už tenkrát Jasona jeho Argonauty. A tím vlastně, že Méda ho přelstila, vytáhla mu takové dvě hadičky z krku a tím ho vlastně zabila. Tedy on se hrozně toužil stát člověkem a ona řekla, když ti ty hadičky vytáhnu, tak se staneš člověkem. A chudák umřel. Takový, oni ty řecký báje jsou takový veselý. Nicméně, ona vůbec Méda byla super. Já nevím, kdo z vás zná Médeu, já jsem jednou hrála ve škole, když mi bylo asi 11. Nevím proč, očividně nějaký psychologický profil, ale ona si tenkrát vzala Jasona za muže. Jason byl nejdřív spokojený, pak si našel mladší nějakou princeznu blondětou. S tím Méda nebyla úplně happy, takže to vyřešila po Řecku tím, že tu princeznu rozpustila kyselinou, zabila obě jejich děti a to byl jejich happy end. No. Takže opravdu řecký báje jsou fajn třeba číst si před spaním. Ale je právě zajímavé, že tady ty ukázky těch automatonů, že už se ukazují několik posledních třeba 2000 let. To samé s antikytérským mechanismem, tak, který je taky přes 2000 let starý. Momentálně ho můžeme najít v archeologickém muzeu v Aténách. Je to víceméně první analogový počítač, který Řekové používali na to, aby v noci mohli spokojeně plachtit přes své moře. Asi ne úplně spokojeně, vzhledem k tomu, že se našel ve vraku, ale nicméně snažili se. Co tím chci říct, že lidstvo se snaží mechanizovat a chápat data kolem sebe opravdu už tisíce let. Není to jenom prostě nějaký jako artefakt moderní doby, že my jsme najednou strašně civilizovaní, strašně využíváme naše mozky a tím pádem jsme schopni digitalizovat svět kolem nás. My se o to opravdu snažíme už stovky let. A konečně, když se podíváme i třeba na historii čarodějnictví, tak čarodějnictví nebylo nic jiného než sběr dat. Dobře, tak když se na to podíváme vědeckou metodou, tak samozřejmě velmi pochybným způsobem, ale byla to víceméně analýza toho světa kolem vás a snažit se vypracovat to, jestli s tou hypotézou souhlasíte nebo nesouhlasíte. A konečně tak jako do umělé inteligence se například do alchymie lili velké peníze a slibovaly se podobné pohádky, jako například kámen mudrců a lidé jako Rudolf II. Za to platili velké prachy. Tak. Další tady ten historický příklad, já nevím, jestli vám něco říká Deep Blue od IBM, ale Garyho Kasparova asi všichni znáte. Je to úžasný samozřejmě šachista,
A v 90. letech IBM vypracovalo první program, který byl schopen porazit i takového borce ve hře v šachu. Ale potom samozřejmě se začaly dělat interpretace tohoto vědeckého milníku. Co to teda znamená? Znamená to, že počítače jsou chytřejší než lidi? No, i tady proto existuje precedens. Říká se mu mechanický Turek, objížděl všechny evropské dvory na začátku 19. století a dokonce porazil Napoleona v šachu, takže samozřejmě Napoleon si určitě myslel, že je lepší než Garry Kasparov, kdyby ho znal. Nicméně ty lidi říkali, no to je neuvěřitelný, mechanický Turek poráží Napoleona v šachu, jak je to možný? Mysleli si, že je to černá magie, prostě úžasný stroj, naprosto bezprecedentní. No, pak se zjistilo, že důvod, proč je pod ním tak velká bedínka, je, že ten člověk, který ho zkonstruoval, v té bedínce sedí a pohybuje těma šachama, samozřejmě snaží se to vydávat za nějaký zázrak. Bohužel velmi podobně funguje často vlastně prezentace umělé inteligence lidem navenek. Pokud se chceme podívat na konkrétní příklad, a nebojte, já se k tomu ještě vrátím, víte, co vás čeká. Čekejte. Tady. Kdo z vás zná tady tu dámu? Tak, pro ty, kdo ji neznáte, tak já ji velmi ráda osvětlím. Ona už teda naštěstí, myslím, že ještě ve vězení není, ale doufám, že brzo bude. Jmenuje se Elizabeth Holmes, je o ní dokonce dokument na HBO, kde na HBO je všechno. A je to člověk, který vyrejzoval, nebo vlastně z investorů dostal skoro 1 miliardu dolarů, jenom si to nechte trošku vsáknout, 1 miliardu dolarů, na neexistující produkt. Ten produkt byl tohle. Víceméně, jak jsem se bavil o tom, jak se dá digitalizace využít krásně ve zdravotnictví, tak v případě Elizabeth Holmes ona říkala, že když si vezmete jenom kapičku krve z vašeho prstu, tak jste schopni predikovat třeba asi 250 různých degenerativních onemocnění a tím pádem jste schopni právě mít tu prediktivní léčbu a tak dále. Je to všechno strašně super. Až na to, že to vůbec nefungovalo a ten produkt vůbec neexistoval a ona víceméně platila akorát brigádníky, kteří za velmi mizivé peníze, rozhodně na ně neutratila miliardu dolarů, ty věci dělali manuálně. Takže to většinou fungovalo tak, že za ní třeba přišel investor, ona řekla, já vám tady teďka ukážu zázrak, dejte mi svůj prst, bodla ho do prstu, vzala mu krev a pak řekla, ale víte co, on je, ježišmarja, on je čas oběda, pojďte se mnou na oběd. Proč ještě to samozřejmě natáhla asi na 2 hodiny, přičemž naběhli brigádníci, prohnali to manuálně prostě v centrifuze tu krev, když se jim nepodařilo cokoliv z toho získat, tak řekli, no tak tam něco napíšem do toho PDFka, ale potřebujeme od toho týpka prachy, tak asi ne nic špatného, třeba mu řekneme, že má alergii, já nevím, na arašídy nebo takový něco, aby to vypadalo, že jsme něco našli, ale zase jako ne něco, aby ho to vystrašilo. On potom přišel s obědem, měl tam připravený vytištěný PDF dokument, řekl, to je paráda, nádherný, tady máte 2 miliony dolarů a mějte se tu krásně. Přišlo se na to, že to víceméně to řešení vůbec neexistovalo, dokonce její hlavní vědec, který byl vynikající biolog z Cambridge, tak to chtěl vlastně jako oznámit světu, byl na něj vytvořený takový tlak, že spáchal sebevraždu a nebyl sám z té firmy. A vlastně se začalo díky tady tomu příběhu hodně hrabat do těch startupů ze Silicon Valley a vlastně se přišlo na to, že nejenom, že mizivé procento startupů, co tvrdí, že využívají umělou inteligenci, využívají umělou inteligenci, ale zároveň, že se vlastně berou peníze na naprosté pohádky, které často nefungují a je to jenom velmi dobré PR, velmi dobrá reklama, jako Horst Fuchs prostě v teleshoppingu, ale jako v reálu, že tam není to technologické podloží. Proto je právě to vzdělávání tak strašně důležité, aby ty lidi chápali, co je realita a co realita není. Zároveň je jako velmi důležité těm lidem, nebo i těm studentům říct, ať nejdu jenom za tím pozlátkem toho, že jednou budu startupista, ať opravdu dělají něco, co tomu světu reálně pomůže, ať jako řeší problémy a otázky, na které zatím nejsou odpovědi. Ty lidi nemusí jít cestou vědce, ale jenom ať jako chápají tu realitu od té pohádky a právě na takovýchhle příbězích se to ukazuje krásně. Tak, já si jenom zkontroluji čas. Dobře, tak já se strašně mluvám, já opravdu tu historii miluju, takže já mám tam ještě římský beton, já vám všechno ukážu. Ale bohužel to jsme to byli ještě na svatýho dindy. Než ještě ale překročím, tak vám ukážu, jak funguje umělá inteligence. Jestli znáte například, čekejte, já vám to řeknu celý. Alan Turing. Tak trošku, já nevím, jestli znáte Cermana, jak tam má ten smoly, jak tu svoji přednášku, jak neschopnost myšlenku udržet a neschopnost myšlenku opustit. Tak to jsem přesně já, jak říká, já sám jsem tady na chalupu jezdil. Tak, Alan Turing.
za druhé světové války, víceméně otec moderních počítačových věd, sestrojil Polosa, který byl schopen dešifrovat německou Enigmu. A abyste chápali, jak umělá inteligence funguje, tak vlastně se můžeme podívat už na rozeckou desku, kde v rámci umělé inteligence tak se často hledají paterny nebo opakující se věci, které potom, čeho je schopen ten algoritmus se vlastně chytit, a tím pádem, jak to bylo právě v případě dešifrace Enigmy, tak přijít jako na nějaký systém a tím pádem dešifrovat celý ten systém. A vlastně Champollion, když dešifroval hieroglyfy, tak použil to samé, akorát tomu nepoužíval stroj, ale svůj vlastní mozek. Takže vlastně se pořád opakuje ten přístup k těm datům, kde my jako lidé tak hledáme nějaké opakující se věci a na bázi toho jsme schopni třeba něco předpovídat, nebo jsme schopni vlastně lépe porozumět těm věcem, co se vlastně dějí pod pokličkou. Samozřejmě těch názvů a těch témat kolem umělé inteligence je spousta. Když si přečtete, nebo dáte si to do Google, tak na vás vyskočí Čína, neuronová síť, inteligentní agent, strojové učení. Ale tak, jak se to vlastně nejlépe ukazuje, je, jestli znáte takový ten příklad, když máte toho farmáře, tu lišku, to kuře, vždycky se to dělá na takových těch team buildingách, který všichni nenávidí, ale musí předstírat, že se jim to strašně líbí a že jsou z toho strašně namotivovaný. Tak to jsou takový ty jako otázky team buildingový, v jakém pořadí to převeze na druhou stranu řeky, že jo, nemůže tam nechat lišku a kuře, protože by to sežrala, nemůže tam nechat kuře a zrní, protože by to sežralo, velmi záživná věc. A když se podíváme, jak my řešíme ten problém v mozku, jak ho řeší umělá inteligence, tak ona si víceméně, tohle není umělá inteligence, to je opravdu jako statistika, velmi jednoduchý příklad, ale je to příklad, tak se vlastně načrtne všechny ty možné stavy, všechny ty možné kombinace a najde tu nejkratší cestu, jak se dostat z bodu A do bodu B. Samozřejmě potom tady to může mít těch příkladů miliardy, těch vrstev tam můžou být prostě statisíce. Takže potom samozřejmě to je něco, co náš mozek už není schopen pojmout, ale jenom proto, že to náš mozek není schopen pojmout, tak neznamená, že se jedná o nějakou magii, je to spíš jenom hodně komplikovaná matematika. Tam, kde vidíme umělou inteligenci všude kolem nás, tak jsou doporučovací algoritmy, například, takže jsem zmiňovala HBO nebo Netflix, tak to, že vám to prostě vybere nějakou sérii, vlastně seriálu, na které se dívat, tak to není, protože by vás to odposlouchávalo to čistě podle toho, na co klikáte, tak ono si to zapamatuje. A protože samozřejmě Netflix vydělává na tom, že vám dává nějakou jako dobrou službu, nebo že se na to jako permanentně koukáte, tak samozřejmě vám bude doporučovat něco, co se vám líbí, nebo na co se chcete koukat. Takže tam fungují takzvané rekomendační algoritmy. Už jsem zmiňovala Uber, takže hledání nejkratší cesty, nebo třeba když je někde zácpa, tak abyste se té zácpě vyhnuli. Často je to synchronizovaný třeba z Google Maps a td. Rozpoznávání obličejů, kolem toho se teďka točí obrovská evropská regulace, protože samozřejmě některé ty regulace jsou dobrý, ale já vždycky jako pláču, když vidím, jak se regulují technologie, že nějaký byrokrat si řekne aha, tak tady je nový buzzword, nějaké nové slovo, tentokrát je to umělá inteligence, tak co Pepíku, jak to vyřešíme? Já bych na to napsal 150 stránek PDF a to je dobrý řešení, Pepíku, tak to přesně uděláme. Takže takhle momentálně se teďka vyvíjí regulace kolem umělé inteligence v Bruselu, ale snad to kucí dají nějak dohromady. Nicméně jedna z těch věcí, která se nejvíc teďka reguluje, tak je právě využití biometrických dat, například rozpoznávání obličejů a td. Opět to strašně komplikuje situaci například ve zdravotnictví, kde ta data jsou automaticky označená za riziková a cholostivá, což samozřejmě chápu, ale spousta vlastně technologů tak se bojí o to, aby ta, vlastně ta regulace vůbec jako nepředkročila tu inovaci jako takovou, aby vůbec bylo možné inovovat tak tady ty vlastně komplikované sféry, jako je právě zdravotnictví. Ale když například během covidu se tady to využívalo třeba v obchodech, aby se skenovaly obličeje a rozpoznalo se, jestli třeba člověk má na sobě roušku nebo ne. Tady už jsem zmiňovala košík nebo rohlík, nebo tady nedělám nikomu reklamu, jenom prostě, abyste si to uměli představit na něčem konkrétním. Takže například, když si kupujete pořád brokolici, pak se vám ukáže brokolice v těch doporučených potravinách, tak je to proto, že už jste si ji několikrát koupili, takže právě potom máte ji jako recommended product nebo rekomendovaný produkt. To jsem vlastně nemusel vůbec překládat. Tak. Abych vlastně se dostala k meritu věci, tak jak jsem zmiňovala, že miluju steampunk, miluju Žila Verna a miluju i Kapitána Nemo. A Kapitán Nemo tak má takový několik jakoby krásných citátů, protože to Žil Verne opravdu krásně uměl.
Ale jeden z jeho citátů, které například byly na všech příborech v Nautilu, tak je mobilis in mobili, což je pohyblivost, pohyblivý v pohyblivém. Spousta lidí se jako dohadovalo nad tím, vlastně, co to znamená, jestli to znamená, že jde o to, vlastně, že Nautilus se pohybuje jakoby kapalinou. Já se teda myslím, že je to trošku metaforičtější a že je to vlastně o tom permanentně se přizpůsobovat, že jde o evoluci, že jde o to jít vlastně s tím evolučním tlakem stále dál. A jeden z těch úhlů pohledu na to je zároveň se přizpůsobovat technologiím, aby ten člověk mohl být svobodný, aby mohl mít opravdu tu nejlepší možnou volbu. Já vím, že ty technologie často vypadají strašidelně, že často vypadají, jako že to je prostě moc, ale když humanitně založený člověk jako já, který je archeolog a kognitivní evoluční antropolog, může pracovat v umělé inteligenci, tak to opravdu zvládne každý. A... Dobře. Já to projedu nakonec, ale kdyby se kdokoliv, oni se mě ještě zeptali, jestli bude prostor na dotazy, bohužel mě neznají ještě úplně, ale já jsem řekla, že vyberu každou minutu, kterou budu potřebovat, ale kdybyste se chtěli na něco doptat, na cokoliv, tak já velmi ráda zanechám na sebe kontakt a velmi ráda se s váma spojím, ať už třeba ohledně toho, jak pojmou digitalizaci ve vašich institucích, nebo jestli vás osobně by to ještě zajímalo, přeskočím tady svoje projekty, protože to by bylo opravdu samožerské, ale jenom v rychlosti pracovala jsem například v digitalizaci politiky, pracovala jsem v umělé inteligenci v muzeích a galeriích, kde jsme predikovali vlastně návštěvnost, což bylo velmi zajímavé. Pracovala jsem v Industry 4.0 nebo v průmyslu 4.0, kde jsme pomocí zvuku predikovali, jestli se stroje rozbijou nebo ne, takže opravdu jsem to brala od Šumavy k Tatrám. Ale i taková ta pojící linka všema těma projektama, tak byla právě ta, že tady je ten produkt, který prodává startup a tady je ta realita. A ještě když tomu připočtete, že často ten koncový zákazník vlastně ani neví, co chce, jenom někde slyšel slovo umělá inteligence a potřebuje to honem rychle koupit, tak je to potom takové trošku demotivující. Takže vlastně 90% mojí práce bylo vlastně jenom edukovat toho koncového zákazníka o tom, co umělá inteligence je a hlavně teda, co není. Tak počkejte. O, to přeskočím. Tak, už končíme, slibuju. Civilizace a technologie. Já jsem vám chtěl vlastně ukázat, ono to možná vypadá jako jednotlivé nespojené fakty dohromady, ale já jsem vám chtěla ukázat vlastně od pyramid po roboty s tím, jak se vyvíjí lidstvo, jak se vyvíjí civilizace a jak technologie nás doprovází opravdu na každém kroku. A je úplně jedno, jestli je to římský beton, jsem řekla, že zazní, který dovoloval vlastně římskému impériu udržovat obrovskou infrastrukturu vlastně od Skotska až po Indii, nebo jestli je to, jako například dělal Eugene Violet Leduc, jestli je to využívání technologií k tomu, aby se vlastně udržovala nějaká soudržnost, využívání vlastně moderních ponapoleonských technologií k tomu, aby se opravil například Carcassonne nebo Notre Dame, nebo aby se vyrobila socha svobody, to udělal všechno jeden chlap, Eugene Violet Leduc, najděte si ho, velmi zajímavý chlap. Ale vlastně bylo to, když byl ten pokrok v industrializaci v 19. století, tak vlastně po napoleonská Francie tak využila všechny ty nové technologie, jako například úprava kovů a td., aby uchovali své staré památky. A tam je to možná nejpregnantněji vidět, jak se krásně prolíná ta historie s technologiemi, vlastně udržovat to staré, protože vlastně historie nebo civilizace tak je jenom velká databáze lidstva. Je to vlastně jenom o tom, jak se to lidstvo vyvíjelo. A po napoleonská Francie tak byla v obrovském chaosu, vlastně usekali jste lidé, hlavy půlky lidem, kteří to tady dávali dokupy, pak jste usekali hlavy těm lidem, kteří jim původně usekali hlavy, takže jste měli docela chaos v té hierarchii. Takže co vám zbývalo? Zbývalo vám to se dostat vlastně k těm původním památkám a k tomu, co bylo třeba 300, 400, 500, 1000 let staré, abyste si uchovali nějakou identitu. A vlastně využili jste k tomu nejmodernější technologie té doby. Takže ta ponapoleonská Francie tady v tom velmi zajímavá, jak se vlastně prolnulo to moderní s tím opravdu starým. A je to taková jako hezká nostalgie v tom, že opravdu ta historie a technologie jdou ruku v ruce. Jestli můžu doporučit jednu knihu, tak je to tady ten chlapík, Willy Lehdon Wirta z Oxfordu, který napsal knihu Cloudové impéria. A Cloudová impéria vlastně mluví tam o tom, jak tradičně vznikaly národní státy, jak vlastně tradičně vznikaly různé uskupení sociální a jaký efekt na to mají například obrovský technologičtí giganti, jako je Facebook nebo Google nebo Twitter. Takže to by bylo na celou jako jinou přednášku, ale on se právě krásně věnuje tomu prolnutí těch sociálních struktur a moderních technologií, hlavně teda z ekonomického hlediska, takže toho určitě doporučuji.
Ale co děláme my, a tady se vracím k naší výzkumné skupině, že nás tady to všechno, o čem jsem mluvila, strašně zajímá. A říkali jsme si, to by si zasloužilo nějakou trošku vědeckou analýzu, ať o tom jenom nevykládáme jako nadšeně v hospodě u piva. Takže, jak už jsem říkala, budeme přetvářet vlastně Platónovu polis ve virtuální realitě a budeme to využívat jako etický, morální trenažer vlastně pro lidi, aby jsme chápali anatomii civilizací a aby jsme dokázali vlastně simulovat různá společenská uskupení a vidět, jak jsou evolučně rezilientní nebo ne. Ale zároveň tou výzkumnou skupinou chceme do éteru vyslat vlastně takový vzkaz, že multioborovost je nádherná. Jak jsem tady mluvila o tom prolnutí historie a technologií, tak my právě chceme ukázat, že mohou jít ruku v ruce. Ukázat vlastně těm studentům nebo aspirujícím vědcům nebo prostě dětskám ve škole, že můžou se opravdu věnovat tomu, co milujou, věnovat se tomu, k čemu mají nějakou vášeň, že víceméně jakýkoliv obor se dá propojit s čímkoliv jiným. A naopak, že tady to propojení, ta multioborovost, to vystoupení z komfortní zóny, pokud chcete, tak je vlastně pro tu vědu obrovsky přínosné. Takže je to trošku chaos, ale vlastně z toho chaosu se potom vždycky rodí nový řád. Takže doufáme, že za A něco vyzkoumáme. Myslím, že nám potrvá pár let ten trenažer teda postavit, ale snažíme se. A zároveň vlastně vyslat takovou trošku jako psychologickou message lidem, že ta věda je krásná vlastně propojovat různé, i když na první pohled nespojitelné obory, je opravdu budoucnost toho poznání a pochopení toho světa kolem nás. Kdyby někdo z vás chtěl se o umělé inteligenci dozvědět více, tak právě s Tomášem Mikolovem, tak jsme, dejme tomu, patrony, to zní trošku nabubřele, ale prostě vyprávíme o tom, o kurzu Elements of AI, který dala dohromady finská vláda už před pár lety s agenturou Reaktor. Zároveň Prague AI, což je jeden ze spolků, ve kterým se hodně angažuju, který se cílí vlastně na popularizaci umělé inteligence, tak ho pomocí Czechitas, která je také výborný vzdělávací spolek, tak ho přeložili do češtiny a teďka už by měly zároveň být nějaký videa, který teda budu zase já, takže když kdybyste mě měli plný zuby, tak bohužel mě nemůžete uniknout. A vlastně je to víceméně zhruba 6-týdenní kurz, můžete si to ale udělat klidně jako za týden, není tam žádný časový limit, je to samozřejmě zadarmo, má to 6 kapitol a vlastně naučí vás to základy umělé inteligence. Nejdůležitější ze všeho, že dostanete certifikát. Takže kdybyste potřebovali někoho namotivovat, tak dostanete certifikát s robotem, ale mnohem důležitější je to, že reálně se o té umělé inteligenci něco naučíte a je to cílený opravdu na děcka od 12 let až prostě po lidi, jako je moje babička. Takže je to opravdu super záležitost, kde se můžete naučit ty základní, jak filozofický, tak technologický stavební bloky umělé inteligence a zároveň je tam právě ta gamifikace toho, že dostanete certifikát, jsou tam různá cvičení a zároveň se napojíte vlastně do světové komunity Elements of AI, která je na Discordu a bylo to přeloženo asi do 25 jazyků, takže tam najdete určitě podobně smýšlející lidi z různých koutů světa. Tak, jestli vám můžu, za A vám chci strašně poděkovat, za B vám jenom chci říct, že já opravdu, jako čím jsem starší, tak tím víc vlastně propojuju tu historii, která mě strašně chytila, tu archeologii s technologií. A je to nejlepší, co jsem v životě mohla udělat, takže jenom chci vás hrozně podpořit v tom digitalizace se nebát. Když vám někdo řekne, že umělá inteligence je zlo a že to má své vlastní vědomí, tak odpinknout, protože můžete říct, že je to jenom statistika. Elements of AI vám tady v tom obrovském způsobem pomůže, hlavně v těch dětskách podporovat, nejenom naučit se tu nejmodernější technologii, o tom to není, protože to byste nedělali nic jiného, ale spíš tu zvídavost a propojovat to, co je reálně opravdu baví vlastně s moderními možnostmi téhleté doby. A když tak tady je potom na mě kontakt, kdybyste chtěli, je to teda Instagram, já tam mám většinou psy, legrační obrázky a věci z historie, tlustý velký psy, ty mám nejradši, ale kdybyste se chtěli ozvat i ohledně něčeho profesního, tak samozřejmě dejte vědět, já vám ráda zodpovím jakékoliv otázky, na které teď samozřejmě nemáme čas. Moc děkuju.